A co když zítra nepřijde? Kolikrát si svoje sny odložil na potom, tolikrát si mlčel, když srdce křičelo na hlas. Říkáš si, ještě je čas. Ale kdo z nás ví, kolik ho doopravdy má? Život není nekonečný film, co si jednou pustíš znovu. Každá vteřina mizí potichu a už se nikdy nevrátí. A co když zítra nepřijde? Komu dnes řekneš, mám tě rád? Na co ještě čekáš, když čas se neumí vracet zpátky? Nežij jen proto, abys přežil den. Žij tak, aby tvůj příběh měl smysl. Protože až jednou zavřeš oči, zůstanou jen vzpomínky, ne výmluvy. Největší bolest nejsou prohry, ale sny, co nikdy nedostali šanci. Nejvíc bolí věta, kéž bych tenkrát našel odvahu. Neptej se, kolik času ti zbývá, to nikdo z nás neví. Ptej se radši, jestli dnešek prožil člověk, kterým chceš být. A co když zítra nepřijde? Tak nič našek stojí za celý život. Miluj, odpouštěj, směj se i preč, protože právě to znamená žít. Až jednou přijde poslední noc, nechci litovat jediné věci. Chci jen tiše zavřít oči a usmát se, že jsem svůj život opravdu žila.